Takže nazdar, já vás vítám u dalšího tutoriálku, kde si ukážeme, jak udělat takovýhle logo. Je to, já nevím, zabere to 5 minut, je to fakt jednoduchý, všechno, co se dělá ve Photoshopu a co dělám já, tak je jednoduchý. Takže nastavíte se 1024 na 1024, barvu si dám černou, vezmeme si elipsu a zase si rozdělíme tady přesně dáme citru, začne hejbat. Takhle, asi přesně na vlastně 4/4, aby byly stejný, takhle. Teď si necháme si normálně černou barvu, najdeme si na střed, shift, klikneme alt, roztáhneme, takhle. Teďka uděláme si novou vrstvu, aby jsme vlastně v té zůstali, takhle, zase na střed, shift, klikneme alt. Jo, tak ne, počkat, pardon, teď jsem si splet, normálně, tohle odstraním, to nám není vidět. Klikneme dvakrát, anebo volby prohnutí, dáme vnější záře, vnitřní záře. Vnější záře, teď uděláme třeba zelenou, dáme Code Lens asi, dejme tomu velikost 10, málo, to je 20, no, dejme tomu, že by mohlo jít. Rozsah dáme na 5, na 10, krytí na 100%. Vnitřní záře musí se vzít stejná barva, jako je tady, pokusit se teda o to, aby to vzalo takovou zhruba stejnou, abyste měli takovou podobnou barvu. Zase velikost 20, krytí na 10, teda vyseknutí na 10% a krytí 100%. Ono vám to udělá vlastně takovýhle pěkný kruh, akorát tady možná dám tu velikost na 15, aby to bylo trošku menší. Tak, OK. Udělám si novou vrstvu, zase vemu si elipsu, přesně na střed. Tak, shift, kliknu alt a takhle asi a ono už nám to vlastně do toho skopíruje ten efekt, který chceme. Tak, vypadá to pak jakoby na konečný takhle, ono se to prakticky, jestli chcete, tak si to můžete dát Ctrl+T a ještě si to trošku upravit. Jedno. Možná, že to ještě trošku utratím, upravím, dáme shift, podržíme si to a trochu to roztáhneme. Aby to bylo takový takhle asi. Jedno, můžete si to udělat jinak. Vemete si normální text, já tady mám ještě ten starý, dáte normální nástroj vodorovný text a vyberete si, já nevím, napíšu tam třeba J, protože jsme jmenuji Honza, tak tam napíšu třeba J. A vyberete si třeba, mně se líbí, najít, Jokerman, je to dobrý, ale takový to, ale já bych chtěl spíš najít takovou text. Tady. To se mi hrozně líbí. Je to docela, na tohle se to i hodí. Takhle mám, teď dáme Ctrl+T, jako prostě Ctrl+T. Takhle si to můžeme natočit. Zvětšíme to. Můžeme jít takhle. Tak. A barvu dáme černou, to nebylo vidět. A Jčko, teda na to Jčko dáme to a dáme si zase vnější záře, vnitřní záře. Zase se musí dát taková zhruba stejně zelená, aby byla. A tady se dává malý, tady se dává velikost 10. Rozsah se dá na 5 a krytí na 75% se nechá. Vnitřní záře to samý, akorát se tam dávají trošku jiný čísla. Dá se to takhle 75, velikost se dává asi 7, dáme třeba 7, je to jedno, a tady se dá 5. A to se nám takhle vlastně, to písmenko vytvaruje, já se ještě trošku nakloním, protože je to málo, třeba takhle se ho nakloním. Tak. Takhle by to snad mohlo být dobrý. Teďka vezmeme si normálně tuhle elipsu, uděláme si novej, teda ne, vezmeme si tady nástroj eliptický výběr a uděláme
tohle, teď dáme Ctrl, tak nedáme, teďka vezmeme tady nástroj přechod, změní se to, protože se dá normálně z černý, úplně z černý na úplně bílou, nebo můžete nechat shadow, ale já dávám bílou, protože je to hezčí. Takilka a normálně to takhle navedeme nahoru. A ono to udělá tohle a teďka dáme Ctrl T. Tak. A dáme to trošku od kraje, aby to vypadalo dobře. Tak. Tak. A OK. A odznačíme to Ctrl D. A teďka to písmenko musíme dát nahoru. A tady u tohohle nastavíme. Dáme normální, protože jsem se překryt, tak necháme takhle normální. To je vše, akorát možná někdy se může dát trošku krytí menší, aby to vypadalo líp, takže krytí tak na 50% a vypadá to takhle. To je to všechno a doufám, že se vám to líbilo a to je všechno.